Pro vyznavače triatlonu to byl malý, pro některé možná i velký svátek. Do lázní Bělohrad na Jičínsku se po letech vrátil jejich oblíbený sport. Přesně řečeno terénní triatlon českého poháru Xterra 2012. První závod jeho letošní série tady proběhl v sobotu 9. června. Organizátorem byl CK Dvůr Králové nad Labem. Na závodníky v hlavní kategorii čekaly pořádné porce. Kilometr plavání ve vodách zdejšího rybníka Pardoubek, 21 kilometrů na horském kole v kouzelném, ale i zrádném terénu a 9 kilometrů běhu. Triatlonová sobota nabídla dopolední závody i žákům a dorostencům a poloviční distance v takzvané Xterře Easy. Start hlavní kategorie byl na programu ve 2 hodiny odpoledne a začínalo se ve vodě. A zatímco se závodníci doslova rvali s nástrahami tratě a jednotlivých disciplín, trochu jsme zavzpomínali na triatlon v lázních Bělohrad před zhruba 30 lety. No tak byly to takové začátky dosti obtížné, nikdo jsme o tom moc neměli žádný s tím zkušenosti, proto taky ty první disciplíny byly takové zvláštní, že jo. Kde jako se plaval teda kilometr, na kole se jelo 120 kilometrů a běželo se 10 kilometrů. No pak se to postupně ustálilo na těch klasických dílkách a pak se jako začal v rámci rozmachu triatlonu se tady v Podkrkonoší organizoval takzvaný Podkrkonošský pohár. Součást toho byl i triatlon v Bělohradě. Bylo to asi 8 nebo 10 závodů, už teda v těch klasických disciplínách. Na startovní listině sobotního závodu Xterry byla řada známých triatlonových jmen. Za všechny Helena Erbenová, Leoš Roušavý, Pavel Jindra nebo Rudolf Cogan. Celé startovní pole však musel mít pod drobnohledem hlavní rozhodčí. V letos je to vlastně po dlouhých letech nový ročník, první ročník a účast je nádherná, 90 závodníků, znamená, že Bělohrad pokračuje v krásné tradici bývalých powermanů v letošních starou a uvidíme, jak dopadnou další ročníky, ale jako vstup do seriálu závodu je to nádherný. Ředitelem bělohradského závodu v terénním triatlonu Xterra nemohl být nikdo jiný než Pavel Šubr, sám aktivní triatlonista a dnes zároveň starosta města. Tak my jsme udělali 20 ročníků triatlonu, měli jsme tady obrovské závody, měli jsme tady třeba 2 závody světové série powerman v duatlonu, měli jsme tady 2x mistrovství republiky v triatlonu a řadu dalších významných závodů. Pak jsme to v roce 2003 přerušili, řekli jsme si, uděláme 20 ročníků, no a teď jsme zkusili se vrátit k tomu, co nás trošku láká, protože tady jsou nádherné terény pro horská kola, takže jsme zkusili tenhle terénní triatlon a uvidíme, jestli v té tradici budeme pokračovat. Je to i díky tomu, že jste triatlon dělal sám? Tak určitě, protože do čela svazu triatlonu se vrátili mý kamarádi a ty mě požádali, jestli bychom neskusili udělat český pohár v triatlonu, takže jsme se domluvili a zkusili jsme to. Teď třeba mám takový pocit, že už se asi druhý ročník neuskuteční, ale ono pak to přejde a zase se asi k tomu vrátíme, že ty práce je s tím spousta. Xterru v lázních Bělohrad nakonec nejlépe zvládl Pavel Jindra z Labe Triklub. Vyhrál v čase 2:05. Druhý byl Aleš Dědek a třetí Pavel Petr. Mezi ženami podle očekávání zvítězila Helena Erbenová s časem nad 2:13. Druhé místo patří Ivaně Loubkové a třetí skončila Lenka Cibulková. Na závěr první pocity vítěze Pavla Jindry po dokončení závodu. To kolo bylo tak těžký, že jsem začal opatrněji po vodě, měl jsem ztrátu 4 minuty, ale celkolo to minuta půl šla dolů, takže vycházelo to a na běhu jsem to jenom hlídal.